Vítám vás u prohlídky naší mšenské kapličky Salve, zasvěcené paní Marii Fatimské. Dříve zde vyvíral Karlův pramen. V dnešní době je sice nevydatný, ale za to na jeho místě stojí takováto kaplička zdobící park poblíž budovy Hříb Balneo. Původní přední část byla vystavěna pravděpodobně v polovině 19. století a později byla dostavěna zadní část. Možná vás překvapí, že v roce 2016 nás navštívil pan kardinál Duka a naší kapličce požehnal. Velké díky ale patří také skvělému faráři Jiřímu Čeplovi, který si bohoslužby u nás vzal na starost. Kromě zimního období se konají obvykle jednou týdně v sobotu v 5 hodin. Kaplička se nachází na jižní straně areálu. A nyní již se míříme do samotného interiéru kapličky. Můžeme vidět, že vnitřek kapličky je jednoduše zařízený a přesto krásný. Ozdoba stěn s cihličkami a pískovcovými kameny není jedinou zajímavostí. Uchvátí vás například kamenný oltář, či maloba Ježíše Krista na stěně hned za ním. I když je kaplička malá, lidí se do ní vejde mnoho. Uvítáme vás vždy s úsměvem na tváři. Nejčastěji sem chodí klienti našich lázní mšené, ovšem není to pravidlem a proto i vy, pokud jste zrovna poblíž, můžete naši krásnou kapličku navštívit. Bohoslužby bývají docela krátké, ale o to více si je člověk užije. Atmosféra v kapli je příjemně uvolněná. Lidé se na sebe usmívají a jde vidět, že na bohoslužby nechodí jen tak. Dovnitř se vměstnávají paprsky slunce a hladí přítomné po tváři. Nechybí zde ani svěcená voda. Budeme moc rádi, když i vy navštívíte naše lázně a prohlédnete si naši kapli Salve sami. Těšíme se na vás a zase příště.